Ahoj, zdravím vás všechny, vítá vás u Nihora, děkuji, že sledujete moje video. V dnešním videu jsem se vypravil na takový malinký svazový rybníček, na kterým třeba teď momentálně, když se udělalo prostě po těch velkých dusňákách se uchladilo a prší, tak tady jsem úplně sám na revíru. Je takovýhle malý rybníček, vybral jsem si takhle rohový místo, jak vidíte z obou stran keře. A chci se dneska zaměřit na líny. Jo, možná z vás třeba někteří, když se chtějí chytat líny nebo tak, tak se zaměřují spíš na řeku. Ale já líny rád vyhledávám na takové malinkých rybníkách, že většina tady právě chodí chytat takovou tu klasickou prostě na kapry, ale ty líny tady prostě by sem třeba nešla, ale v takových rybníkách ty líny se skrývají. A já jsem si vybral takhle, tady jsem takhle na hrázi a jsou tady právě takovýhle keře a stromy, po kterýma budu chytat. Mám tady dva feedlový pruty, už mám připravený montáže, jo, budu chytat na krátkou vzdálenost, takže tady mám prostě jedno 20 gramový krmítko, druhý 10 gramový. Úplně stejný dvě montáže, páternoster, aby to bylo prostě hodně citlivý, že budu chytat na krátkou vzdálenost, nemám prostě montáž na průběžno, protože nebudu ani nějak nechávat moc plnou brzdu. Chci rychle sekat jemný záběry, takže na někde vyskočila ryba. A na jeden prut jsem dal záměrně delší návazec ze slabšího vlasce a na druhý mám teda trochu tady na druhém mám trochu silnější vlasec, protože nevím, jak tady budou vásky a tak, a nechci dát na oba dva hnedka slabý a hnedka to trhat. Takže na jeden zkusím slabší, jeden silnější, když budu ten slabší trhat, tak dám oba silnější. A třeba na ten silnější, když to nepůjde a půjde to se slabším, tak ho taky přehodím na slabší. Takže to je takhle k místu. Jo, mám tady prostě připravené proutky. Budu chytat, mám tady kukuřici a červy, ideální nástraha na lína, ani jsem si nebral prostě nějaký žížaly nebo tak něco, věřím těm červům. Mám takovou malou plechovku kukuřičky, kdy jsem si, vidíte, zhruba 3/4, tak jsem si dvakrát střelil prakem sem a dvakrát sem, takže každý prut budu umisťovat takhle na jednu stranu, nebudu to jinak nějak nic zakrmovat. Teď si připravím krmení a budem to tam nahodit, uvidíme, jestli se nám dneska nějaký línek podaří. Takže ke krmení. Mám tady před námi rozmíchanou klasickou krmítkovou směs, hrubou zrnou sladkou. Možná by vás překvapilo, že volím sladkou příchuť na lína, že by byla lepší nějaká smrdější. A mně se osvědčilo takhle v létě volit právě sladký krmení, který je hlavně hrubozrný a obsahuje i rozdrcenou kukuřici. Ten lín to má moc rád. Já jako další hrubozrnou část přidávám naloženou řepku s nakládanou kukuřicí. Jo, dělám si takovýhle mix, to ukážu. Ten si připravuju vždycky dopředu, mám to naložený teď nevím jak dlouho, vždycky přijdu z ryb, tohle si naložím, dám dvě hrstě řepky a buď obyčejnou kukuřici z plechovky, nebo jako třeba v tomhle případě, tak je to nějaká ochucená ze skleničky, co už jsem měl starší, tak jsem ji tam hodil. A celý to pak zaleju, tuhle tu směs, kterou si připravuju, tak zaleju boostrem feedrovým, je to feedrový zvlhčováč od Carp Service Václavík. Ten rád takhle na tohle používám. Je zase extrémně sladký a vonavej. Tím to zaleju a takhle to přidám do krmení. Jo? Takhle to prostě dám do krmení. A tímhle budu chytat. Takhle. A co se týká nějakého zakrmení, tak jsem tam si říkal, dávám tu kukuřici. A vždycky si na první místo hodím jenom dvě krmítka, abych zjistil, jak tam jsou vásky. A to si prostě tady takhle dám bokem. A naberu si tuhle tu řepku s tou kukuřicí a zátkuju to krmením. Jo? Krmení dobře, je potřeba dobře rozmíchat, aby bylo krásně sypký, dobře drželo. A je potřeba, když chytám tak na krátkou vzdálenost, tak u vody prostě se pohybovat potichu, nedupat. A aby to krmení prostě rychle pracovalo, rychle se rozpadalo. Takže ne žádný prostě lepivý krmení. Jo? Proto já třeba mám tady malý množství krmení a míchám to takhle ve velké nádobě, kde to krásně rozmíchám a prostě to rozprostřu a pak to perfektně pracuje. Takže mám tady dva pruty, půjdu teď teda na každý místo, jak doprava, tak doleva, hodit si jeden proutek, mám malý krmítka, takže to krmení tam nebudu ladovat moc, na háček budu používat ty červíky a půjdu to tam konečně nahodit.
Takže na začátku jste mohli vidět, hodil jsem oba pruty hned na obr pruty záběr, tak jsem dvě plotičky, takový nástražky na štiku. Rychle jsem je pustil, nahodil jsem, hnedka jsem změnil z nástrahy červu, jsem dal dva červíky a kukuřici, já jsem dal na ten levý prut, hnedka jsem měl brutální záběr, myslím, že to mohl být i od kapra, akorát, že jsem to prošvih, tak jsem to už bez kukuřice. Teď jsem to tam mrsknul znova, takže uvidíme, vůbec jsem nečekal, že tady bude jakoby tenhle problém s bílou rybou, chtěl jsem se prostě zaměřit na ty líny, který jsem doufal, že tady u kraji budou a doufal, sázel jsem právě na ty červíky, ale je tady hodně ta bílá ryba, jsou tam hnedka většinou potahy, takže jsem přešel na kukuřici klasickou, dávám teď tuhle tu klasickou, mám tady pak když tak v krmení ještě tu ochucenou, tu červenou, která je větší a tvrdší, takže to bych pak klidně zvolil taky, kdyby to nezafungovalo, takže uvidíme, co to bude dělat teď, jak jsem tam dal ty jiný nástrahy, tak je trochu klid. Mohlo by to zafungovat, nebudu nějak krmit už krmení, dávám jenom, mám, že jsem měl na levém prutě krmítko, dal jsem ještě menší, protože nechci do té vody dostávat tolik krmení, když je tady hodně bílé ryby, spíš míň a spíš tam musí dávat tu kukuřici víc, abych prostě zaujmul nějakého toho línka a dostal jsem prostě takhle ke břehu, chytám fakt na krátkou vzdálenost, takže uvidím, jestli taktika se vyplatí a snad nějaký přijde. Na těch línů bohužel v našich vodách už moc není, ale za mě to vlastně krásná ryba a vždycky občas na ní takhle vlastně vyrazím a chci si ji vlastně chytit jen tak pro radost. Tě vlastně člověk udělá radost chytit nějakou pěknou rybu. Tak bych vám rád v tomhle videu, co tady vidíte, moji rybářskou tašku, kterou nosím na své výpravy, tak bych vám rád představil tuhle tu tašku na ryby, je to od firmy Kinetic. Sem nahoru vám dám do popisku a dole do popisku odkaz na jejich stránky, je to česká firma, která vyrábí právě takhle tašky, batohy a obaly na pruty. Já můžu jen doporučit, dávají na všechny výrobky 3 roky záruku, takže se můžete mrknout na jejich stránky dole v popisku pod videem. Tady nahoře máte odkaz, kdy jsem dělal kompletní video, kde jsem představoval jak tuhle tašku, tak jejich rybářský batoh, mají všechno za perfektní cenu. Takže určitě se mrkněte, česká firma Kinetic. Tam konečně první lín po těch ploticích. Přišel na červíky. Zase jsem se k ním vrátil. Na jeden prut dávám chud kukuřici. Ale tady jsem vydržel u té taktiky, kterou jsem vám říkal na začátku. A to je první línek. Co budem kázat. Malej. Kolo 20 cm. Ale krásný línek, podívejte se na něj. To je prostě nádherná ryba ve všech velikostech. Tak, to samozřejmě pustit zpátky. Já jsem nenahodil ani druhý prut zpátky. Záběr na druhý prut s kukuřičkou a zase lín. Úplně malinký, ale paráda, tyjo. Tak jak jsem ze začátku obavy, že nepůjdou, že budou se má plotička, tak teď se konečně dostali na krmní místa, tohle je úplně malinký, to je snad nejmenší lín, který jsem kdy chytil. To má tak 12-13 cm, ale krásný. Má tu venku, co vám ukážu. Jsou to neskutečně nádherné ryby. Když jsou také malinký, tak prostě zlatá, krásná rybka. Tato nemá ani jednu chybičku. Tak, živější na lína. Malinký lín, ale taky potěší. Jdu ho pustit, ať se netrápím. A to zase nahodí, doufám, že přijou další, paráda. Tak vidíte, že berou prckové, ale já mám radost, protože jsem na ně šel a lína přece jenom nechytáme každý den, takže mám radost i z těch prostě malinkých jedinců a jsem rád, že tady jsou. To rychle nahodit znova. Oba přešli z krmných míst. Tady ten první, ten byl trochu hozený trochu za krmným místem. Ale jsem rád, že se to osvědčilo.
že jsem že měl jsem velký strach, že budu tát jenom plodičky a prostě, že bez toho, aniž bych dal větší háčky a trochu to nezměnil, takže se přes ně nedostanu. Ale nakonec jsem mohl zůstat u těle jemného návazce malinkýho háčku. Používám malinký háčky Kolmik, to je prostě super, super háčky za mě na feeder na plavanou. Dávám těch červíků víc, jedna kvůli těm ploticím a těm línům se to líbí. Dávám jich tam ale 7, což úplně pokryje celý ten malý háček, který je z tvrdýho drátku, takže se nebojím ani nějakého kapříka nebo něčeho. Fakt super a háčky, hlavně hlídat ostrost, ale tyhle ty vydrží ostrý po několika rybách. No, krmení funguje perfektně, dosypala jsem si tam zbytek té řepky s tou kukuřicí a jdu to nahodit. Jo, používám, jak vidíte, fakt malinký krmítka, takže to není nějak moc, že bych dal hodně krmení, vůbec. Jo, mohli jste krásně vidět, že jsem dokázal ji nachytit jak na pravý straně, tak i na levý straně. Úplně odlišný místa, tamhle je trochu větší hloubka než tamhle a tady hážu víc od kraje. A stejně jsem prostě dokázal na obou místech s tímhletím krmením a takhle, jak to mám celý postavený, chytit ty líny. Teď jsem dokonce viděl tady vyskočit lína, tyjo, to jsem neviděl, ani nepamatuju, kdybych vůbec viděl, že by lín vyskočil na hladinu. Tady ty líny jsou krásně zbarvení. Je paráda. Hnedka mu to tam hodí, ortu. Ale je to prostě parádní chytání, chytám v podstatě kousek od kraje s jemným vybavením a záběry jsou pěkný, ten lín to prostě veme normálně, jak kdybyste měli záběr od kapra, krásná hokejka, tak jak to mám rád, jak to má bejt. Takže krásný záběr, bohužel jsem to prošvih, spadlo to s malým z vidličky, a tam je záběr na druhej. Jo, je tady hodně, potřeba se vyvarovat těm takhle záběrům o těch plotic, který to prostě jenom chytnou a táhnou za to. A teď mám záběr na druhý, takže čekám, jestli to vezme nebo nevezme. Záběr hnedko po náhozu. Já jsem si tady přihazoval druhý prut. Začal v puse háček. Takže se mi to nějak odsuchalo. Krásný línek zase. Neskutečně jak ta malá ryba úplně ohne ten prut a je to krásný záběr, to je zase ten stejná velikost jako tam ten, malinký. Takovýhle línek, jdu ho rychle pustit zpátky, ať plave dál a třeba ještě přijde nějaký. Další rychlej záběr, tentokrát na kukuřici, dávám k tomu vždycky dva červy. Do toho se lína, teď konečně jsem se dočkal trochu větší ryby. Bylo to hnedka znát po záběru, lín vždycky prostě takhle cuká. Jo, je to takový prostě, že poznáte toho lína hnedka. Konečně o něco větší. Oproti tam těm malinkatým. Žádný obr to není, ale už je to větší, už je to starší jedinec než tamty. Krásně zbarvená ryba, nádhera, mám radost. Krásně. Krásný ryba. To má krásně chycený v koutku. Kromě jednoho, ten to měl trochu hloubějc. Tady je zase krásně chycený. Fakt mě udělal radost. Protože tady je o něco větší, je to i vyšší, tam ty byly takový podlouhlý. Tohle už je prostě větší rybka. Krásný línek. Dějte se na něj. Krásný zlatý lín. Paráda. Jdu ho pustit zpátky a ještě to tam nahodím, ale už to budu pro dnešek asi balit. 4 líny za takovou chviličku. Ani jsem v to nedoufal, vyhrál jsem kdyby 1-2. A už mám teďka v ruce 4. a zatím největšího krásná ryba. Tak půjde zpátky.
Tak, i když bylo horší počasí, tak se mě podařilo chytit krásný linci, jsem za to moc rád, je to nádherná ryba a za mě jsem za ní rád, když chytím v jakýkoliv velikosti. Doufal jsem aspoň do jednoho, dva, přišly čtyři nějaký plotice do toho, přes který jsem se musel plně trochu dostat, pak už to šlo hezky. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, bude to už pro dnešek všechno, nezapomeňte určitě lajkovat, odebírat a sdílet, moc mě tím podpoříte a nic vás to nestojí, takže za to budu moc rád. Takže nezapomeňte také sledovat ještě můj Instagram Team Vody, dole v popisku pod videem máte odkaz. Určitě se zase uvidíme někde u vody. Petru zdar. Dnešní video je podpořil největší prodejnou rybářský potřeb na Slovácku rybářským obchodem Fishmax, který se specializuje na prodej rybářských potřeb, má více než 10 000 různých produktů skladem, v e-shopu naleznete zboží přehledně uspořádané ve svých kategoriích, skrze které lze produkty filtrovat a procházet. Obchod Fishmax také nabízí zajímavý věrnostní program a slevy na e-shopu.